Chtěl jsem na start největších solových regat na světě. Loď stála miliony. Musel jsem si postavit vlastní. Abych se to naučil, odjel jsem do nejlepší loděnice na Nový Zéland. Po návratu jsem se pustil do stavby. V bývalém dole u Brna vznikal závodní speciál. Nejlepší materiály, nejmodernější technologie. Přesný, dokonalý, prvotřídní. Přitom vlastně na koleně. Cesta do Francie se starou dodávkou. Spaní na bednách a s nářadím. První závod měl být na rozkoukání, ale jdu do toho naplno. Loď je skvělá, držím se vepředu, nemohu uvěřit a čekám na probuzení. Nepřichází. V cíli jsem první. První start a vítězství. Mám ještě navíc. Závody jeden za druhým. Daří se. Jednou více, jednou méně. Vrchol je Transat. Dojet do cíle. Et aujourd'hui Milan, il a une histoire extraordinaire d'avoir construit un bateau, d'avoir amené en France, de participer aux courses, de se qualifier, puis de faire la Transat, faire la belle Transat qu'il a faite. My jsme mu jeli naproti nějakým tím motorovým člunem a tak jsem si uvědomila vlastně teprve, když člověk letí přes ten Atlantik a teď vlastně vyplujete na to širé moře, že to je neskutečný. To prostě tyhle ti všichni, kdo toto dokážou, tak jsou tak hrdinové. Až tam jsem pochopila, jak to muselo být obrovský výkon. Já si myslím, když máte ty sporty, kde prostě jsou ty tribuny plné lidí a ty lidi prostě ty ovace a podporují vás, jo, tak je ten sportovec to prostě cítí, ale tady jsou strašně ty lidi osamocení a oni opravdu si musí ten silný morál v sobě vybudovat, aby fakt dojeli a aby to opravdu dokázali, no. Povedlo se, ale chci dál. Před sebou mám solový šampionát Francie. Poslední závod na Azory rozhoduje o vítězi šampionátu. Trofej si nenechám vzít. V zemi nejlepších solových jachtařů. Já, kluk z Čech.